čas je věčný, bez břehů. Odehrávají se v něm události, které vytvářejí dějiny. Ohlédněme se za několika výročími listopadu a prosince 1986. Náhoda svedla dohromady na sklonku 16. věku v Praze dva učence, kteří doslova pohnuli sluneční soustavou. Dánský šlechtic Tycho Brahe, narozený roku 1546, byl už za svého života uznávaným králem astronomů. Když ztratil přízeň svého vladaře, přijal místo na dvoře Rudolfa II. Do Prahy, kde je i pohřben, se s ním vlastně přestěhoval astronomický střed světa. Jeho druh a spolupracovník, konstruktor hvězdářského dalekohledu a tvůrce tří zákonů nazvaných jeho jménem, se narodil roku 1571. Johannes Kepler musel po celý život čelit nedostatku, nepochopení, osobním tragédiím. Teprve v Praze se mu dostalo odpovídajícího uznání. Beru věci tak, jako bych nesloužil císaři, ale celému lidstvu a budoucnosti. 19. listopadu uplynulo 275 let od narození Michaila Vasiljeviče Lomonosova, ruského vědce a polyhistora. Jeho vědecké působení zahrnuje snad všechny tehdejší oblasti přírodních věd, techniky, ale i historie a literatury. Jako organizátor vědy se zasloužil o založení moskevské, dnes Lomonosovovy univerzity. Předložil jednu z prvních formulací zákona o zachování hmoty a pohybu, je pokládán za jednoho ze zakladatelů fyzikální chemie. Událostí, která z minulosti hledí k budoucnosti, je velká říjnová socialistická revoluce. Obrovský historický mezník, který od základu změnil nejen Rusko, ale celý svět. Tentokrát ji připomínáme záběry z filmu 10 dní, které otřásly světem, režiséra Sergeje Eisensteina. Roku 1811 se v Miletíně narodil autor Kytice. Podle slov Nerudových básník nejčeštější, jeho srdce jakoby jinak nebylo ani dovedlo tlouci, než zároveň se srdcem českého lidu. Karel Jaromír Erben byl člověk, kterému vděčíme nejen za básně a pohádky, ale také za to, že se nám zachovalo veliké množství českého lidového písemnictví. Jeho zpěvník, zvláště jeho třetí vydání, které bylo vydáno v roce 1864 pod názvem Prostonárodní písně a říkadla, nám skutečně zachovalo vše, nebo téměř vše, co se v lidovém umění zachovat dalo. A protože lidové umění přetrvává v čase, dalo by se říci, kolébá se na času, tak je to umění vždycky krystalické a pravdivé. A pak se s určitostí dá říci, že je to umění, které skutečně patří nám. A to Karel Jaromír Erben dobře věděl, a tak mu poděkujme za toto jeho veliké dílo. Sluníčko za hory zachází, puste nás roboty rychtází. Puste nás, tak prosím vás, tak mi vám přijde.
Secesně stylizované plakety jsou typickými pracemi Stanislava Suchardy. Jehož život byl vymezen daty 1866 až 1916. Někdy však zapomínáme na Suchardovu monumentální plastiku. Kolik mohutnosti a dynamiky je v jeho pomníku Palackého. Názory umělecké se rychle mění. Snad bych sám na svém díle leco změnil. Za duchem své práce však stojím, jasný a pevný. Znáte tuto tvář? Stěží. Když ale uvidíte typické Radovy obrázky študáků a kantorů, napadne vás jméno Jaroslav Žák. Letos by se dožil osmdesátky. O 5 let starší je Jaroslav Marvan, splývající dokonale s rolí přísného kantora hřímajícího. Všechna základní pravidla, všechny vzorce, všechny poučky musíte bezpodmínečně ovládat. Tak, například Věta Kosínová, pošusta. Věta Kosínová... Zní? Věta Kosínová zní? Nevíte, sedněte nedostatečno. Rvát se s kamarádem ano, učit se ne. Kulík, druhý rváč. Věta Kosínová? Ano, Věta Kosínová zní? Já se to do zítra naučím. Pozdě se mnou. Vaněk, třetí reprezentant ústavu. Doufám, že to umíte. Neumím, prosím. Aha, jste alespoň upřímný. Tak to bychom měli ty rváče a teď přijde na řadu jejich vděčné publikum. Peterka? Co je? Čemu? Jseš vyvolaný. Nějaká Věta Kosínová. Co? Tak mi to? Kosínová. Kosínová Věta zní. Lomikare, lomikare, zvutě na boží sud. Ale... No tak dál. Hince hukáže. Já. Hukáš. Já ti taky hukážu, ale v konferenci. Počkej, plesí matematiku s dějepisem. Před 35 lety zemřel Marvanův filmový kolega, velký a lidský herec Jindřich Plachta. Co pak je to tady? Podíšku, na? Ale tohle je veliká krása. To je ozdoba vaší sbírky. Jeden z nejzácnějších exemplářů afrických vodomilů. To je úžasné, pane profesore. Jak to všechno ovládáte? Vždyť vy byste mohl přednášet na univerzitě. I nemohl. To, co já znám, nestačí ani... A co když stačí? Milý pane, to musím já vědět, jestli stačí nebo nestačí. Věříte, že já ještě nemám ani státní zkoušku? Máte jí. Právě jste ji dokončil. Gratuluji vám. To je to. S kým mám tu čest? To je pan univerzitní profesor doktor Vondrák. Promiňte, pane profesore, že jsme vás oklamali. Chtěli jsme vás nějak vylákat ke zkoušce, tak jsme si dovolili malou lest. To není možné. Nemám ještě všechno prostudováno. Pane kolego Matulko, udělal jste zkoušku s vyznamenáním. Boříšku, co to znamená? Tak 8 let jste vyrušoval a teď tohle. Boříšku, Boříšku. Stamicovo kvarteto hraje menuet ze smyčcového kvartetu C-dur Pavla Vranického, význačného českého houslisty a skladatele. Byl autorem symfonií, koncertů, kantát, baletů, zpěvoher. Narodil se před 220 lety. Skladby se hrají dodnes, nezestárly v plynoucím čase. Hudba a krása jsou totiž stejně věčné, jako čas, v němž se odehrávají události, které tvoří dějiny.